skvělé hrát. Let trvá určitě 5 hodin. V letadle jsme strávili minimálně 5,5 hodiny. Bylo to dost vyčerpávající. Nafasoval jsem děcka za mnou, děcka vedle mě, děcka přede mnou. Co se mi ale podařilo, husarský kousek. Na kabinové zavazadlo vlastně jsem pronesl oba moje baťohy. Tam jsem absolutně nadšený z toho. Nepředpokládal jsem, že by se mi to mohlo podařit. Ale podařilo. Tak super. Vůbec je nekontrolovali totiž. Zavazadla mě vůbec nezajímají. Stáli jsme půl hodiny v řadě na pasové nárazítko. Nějaké hloupé do pasu. Organizačně absolutně nezvládnuté. Každý se předbíhal. Každý chodil k jinému okýnku než měl. A tak dále. Srbsko. Vypadá to tu jak na nějaké stavbě. Exit. Jízlas. Tak vítejte v Srbsku. Tady už jsem pár let nebyl, no. Moje dojmy z letiště, takové dlouhé, hnusné chodby, bez lidí, bez oken, jak kdyby jsme procházeli prostě nějakým staveništěm. A chtěl jsem vyměnit peníze. Ženská nasraná. A tak jsem přišel tady na nějaký jiný terminál a tady úplně normální člověk mi normálně vyměnil peníze a řekl mi, že tady je autobusová zastávka hned před terminálem. Takže si to tady, tohle místo, i když to vypadá taky jako staveniště, si to trochu spravilo reputaci. Prší, je docela zima. Jízdy přeplněným autobusem přijíždíme do centra. To byl on. Autobus 72. Jak říkám, naprosto přeplněný, ale stěžovat si nemůžu, protože jim tam nešla mašina na výdej lístku. A říkal něco SMS-kou a že mám jít dál a nikdo neplatil podle mě. Jdu na hostel. První pocity, jak někde u nás v 90. letech. Jak jsem si na letišti proměnil peníze a všechny mi zůstaly kvůli toho, že jsem neplatil v autobuse. Jsem se takovou na prvním rohu koupil v pekařství takovou sírovou blbost. 129. Zatím bude stačit na večeři. Vodu mám, jde se spát, protože pořád jedu, řekl bych, na filipínský, no ale minimálně na emirátský čas. A to je moje ulice. Krála Petra. Ale bude to pár stovek metrů na vrchu. Včera, když jsem přijel, tak pršelo. Celou noc pršelo. Dneska máme 10:30 dopoledne. A zase prší. To mi na náladě moc nepřidává. Že nemám deštník. Mám vlastně prorvanou starou pláštěnku, ale ta je k ničemu. Máme 11 hodin, já jsem se odhlásil z hostelu. Docela pěkný hostel, ale ti lidi tam prostě jenom černoši, Arabové a Rusáci běhali po hotelu, dělali bordel. Takže jsem musel pryč. Zůstávat v Bělehradu nebudu, protože bude pršet celý den. Takže jsem se rozhodl jet do Nového Sadu zatím. Tady je nějaké náměstí a autobus 41 nebo co tam jede. Až přijedu tam, tak se ubytuju a možná večer už přestane pršet. Potřebuju zajít na kafe, ani tady nemají žádnou kavárnu. Jsem myslel, že je to kávová země. Čekám na trojbus 41 pořád. A autobusová zastávka plná Pákistánců. Nelíbí se mi tady vůbec. Myslím, že přijedu zase... To připadá stejné, jak když jsem přijel z Austrálie, z Nového Zélandu do Řecka. Tam prostě byli sami Afričani, tady to teď. Afrika, Pákistán. Vypadá to jako velký utečenecký tábor tady. K těm autobusům, trojbusům zavádí tady nový systém nějakých plateb. Nemají ho jak kdyby ještě vyšperkovaný a dotáhnutý. Takže
Jízdenku si prý normálně koupit nemůžu, že prý nějak SMS-kou, anebo že se kupujou někde. Prostě někde, kde si. Ne prostě tady někde v PNS nebo kdekoliv na rohu, ani u řidiče. A že mám jet bez jízdenky, no. Je mi to nepříjemné, protože co když by mě kontrolovali, tak to já bych si radši koupil jízdenku samozřejmě za 15 korun a měl klid. Tak to je. Těšil jsem se do Srbska, ale chci teďkom odjet co nejdřív. Nelíbí se mi tady. A proč? Protože tady nic moc nefunguje a přesto je to drahé. To je prostě až jako sranda. Úplně jak kdysi u nás, no. Řídíš cigárko na internetu, si tam něco listoval na Facebooku. Ještě nazvali vlakovou stanici Beograd Center, což je Bělehrad Center, takže než pochopil train station, nerozuměl pojezd, já prostě rusky taky nerozuměl. Až pak řekl on železnička stanice, tak to je, tak už jsme se domluvili. Trojbusem číslo 41 jsem dorazil na železniční stanici, tu novou, která je tamhle dole. Cesta staveništěm. V Srbsku jede něco, co už jsem dlouho neviděl. A to jsou sáčky na hlava. Mají to ženské i chlapy. I tenhle připlešatělý chlapy. Tady je vchod z ulice. A tohle je jejich nádraží. Jako to je všechno. Dlažba je díky tomu dešti neskutečně kluská a mokrá. A o 20 metrů dál tady se asi kupujou lístky. Sorry, ale tohle je velké město. Hlavní město, to je úplně směšné. Pivnici tady mají, no. To ne. Já jsem tady v řadě. Přišla ženská a říká něco kartice. Říkám, tak to bude bankovní karta. Taky že jo, mohl jsem platit kartou tady. Ukázala mi to. Mám lístek z Bělehradu do Nového Sadu. Před minutou mi odjel jeden, ale za 15 minut mám další. Tak nevím, jestli mám vyzkoušet tu pivnici tady. Devítka, tam to bude můj další vlak. V Putici jsem ale nedal pivo, ale dal jsem kafe. Koukám ještě na tu cenu. Za 400 to je 81 korun. To je dobrá cena. Můžu si to nevidět, ale místo schodu tady mám Evropa. To si dělají prdel Srbové. Ty vole, to je rybník. Tak to je hnus. Tady prošla v gumákách, no, tak ty se hodí. Jsem přísám, to jsem nikdy neviděl. A ne v hlavním městě. Manila, dobře. Jak v nějaké zemi třetího světa. Novi Sad. Nový Sad, to je ten můj. Stanice Nový Sad. Čili poté, co jsem opustil hrůzostrašnou železniční stanici Bělehrad Center, tak železniční společnost Srbska a mě udělala ten nejlepší dojem. Mm.
na stanici Nový Sád ještě makají. Rozdělaná stanice za mnou, tohle je výhled do města. Co se mi líbilo? Vlak byl nový, pohodlný, moderní, super. Rychle jsme to zvládli těch 80 km nebo kolik to je, cena super. Potom po té cestě, co jsem viděl, vlastně ty nástupiště, železniční stanice, všechny nově postavené, ne opravené, to byly prostě nové nástupiště. Všechno krásné, až jsem se divil. Jinak vlastně ta krajina byla úplně stejná jako u nás. Polička, vypadalo to úplně stejně. No a jenom co jsme vysedli tady ve stanici Nový Sad, tak začalo pršet. Celou dobu ne. No a to už je jenom taková perlička. Nebo ještě jedna perlička. Ve stanici Bělehrad jsem pouštěl jednoho kluka, který hrozně spěchal před sebe, protože jel do stanice Shit. Ach jo. A já jsem teďkom kde? Na policii v Novém Sadu, imigrační oddělení. Jo, dobře, nebudu komentovat vůbec, jak to tady vypadá. Ale šel jsem tam speciálně, protože naše ministerstvo zahraničních věcí říká, že ohledně registrace, že registraci dělá hostel, ale odhlásit ze systému toho rezervačního se musí každý sám na policii. Zašel jsem tady speciálně s tím, že se odhlásím z toho systému a říkali, že to není potřeba. Že to prostě stačí to odhlášení ze systému, z hostelu. Takže zítra překračuju hranice, jestli tam budou zase dělat problémy, tak jsem tady zítra zase zpátky, no. Svoje jsem si splnil, ale proč naše ministerstvo zahraničních věcí uvádí nepravdivé údaje, to mě na hlava nebere. Akorát to komplikuje lidem život. Tohle je policie. Policejní stanice. To je vlastně ten hlavní důvod, jaké registrace pitomé, proč já odjíždím tak brzy ze Srbska, nebo je to ten hlavní důvod, no? Protože registraci zrušil už Uzbekistán, Kazachstán, Kyrgyzstán, má to podle mě už jenom Turkmenistán a potom ještě, já nevím, Bosna a Černá Hora. Hledal jsem první takový klidnější kout pro to, ať můžu otevřít jelena. A povyprávět krátce o tom, proč nebude Srbsko. Jdem na toho jelena. Jelen. Proizvodeno u Srbii. Srbské. Čili proč nebude Srbsko? Největší důvod je, jak jsem říkal, ta prokletá registrace, které se všechny civilizované státy vzdaly. Nechápu, proč já, turista z Evropské unie, bych měl být registrovaný každou noc, ať policie každou noc ví přesně, kde já jsem. Tenhle systém prakticky znemožňuje nezávislé cestování. Kempování někde v přírodě, to je úplně nemožné, protože jste mimo systém, ten den člověk nemůže potvrdit, kde byl registrovaný. Nehledě na to, že všichni tihle migranti, které jsou tady tuny pod těch ulicích, spí v parcích, ti registrovaní nejsou a nemají ani pás, ani peníze, ani vízum, ani nic a vůbec to tady neřeší v tom Srbsku. A já poctivý turista, který dodržuje všechny zákony, tak já prostě musím být registrovaný, a to se mi nelíbí. Druhá věc je vlastně politická a souvisí s tím, že se mi nelíbí, kam směřuje Srbsko a všechno to, co se s tím váže. To, že se orientuje na Rusko, že je to velký přítel Ruska i v téhle situaci, je tady hodně Rusů. Od, já nevím, Jižní Koreji jsem neviděl tolik Rusů. Ceny jsou tady vysoké, kafe prostě pod 30 korun nejde, jestli se myslí, že to bude kávová země. Zítra pojedu autobusem a cena autobusu je taky vysoká. Cena vlaku byla jenom levná. Ale autobusy jsou tady drahé. Srbsko je úplně odřízlé od ostatního světa, hlavně jako od Evropy. Byl jsem dneska na autobusové stanici tady a říkali, že tady prakticky neexistuje ani žádné spojení mezi Maďarskem, mezi Novým Sadem a Segedem, nebo mezi Novým Sadem a Vukovarem v Chorvatsku. Že jsou odřízlí, sami se odřízlí od civilizovaného světa. Já míním cestovat kombinovaně, čili občas hostel, občas stán, občas třeba kemp a občas spaní na divoko. A tohle mi Srbsko neumožňuje. Čili já nebudu podporovat registraci, protože jsem absolutně proti tomu a proto se vrátím prostě až tu registraci zruší. Do té doby prostě Srbsko nebude. Ani nebude ani Černá Hora, ani Bosna.
jsou úplně stejné pitomé systémy, něco, prostě systém, který pamatuje 80. léta, nebo maximálně 90. Oni to pořád tady mají zavedené. Nesouhlas a nebudu to podporovat, čili Srbsko nebude. V Srbsku už kvete lípa. Všechno krásně voní, tady mají lípové aleje. Jdu na jídlo. Musel jsem si přeměnit další 5 euro, abych si mohl něco dát, protože neberou karty. Za 570 dinárů, čili nějakých 5 euro, jsem si dal pleskavicu velkou. Tady to je 570. Jenom jsem dojedl a vidím, co se na nás žene. Další den, kdy to prostě nedává smysl vůbec být venku. A že já nevím, asi to balím a jdu na hostel spát, nebo já nevím. Fakt už nevím, co s tím počasím. Stál jsem v podjezdu asi 5 minut. Pak jsem se vrátil tady do nejbližšího obchodu. Koukám na jejich piva. Tady. Staropramen tu mají. Budvar. Budvar další. Kozla tady mají. Kozla Jelena. Dobře, tak to už není náš. A to je všechno. Máme nové ráno v Novém Sadu. Dneska ráno jsem se probudil s tím, že už vím, kam pojedu. A to směrem na Chorvatsko, Vukovar, Osijek a tak dál. Myslel jsem, že překročím hranice přes Dunaj a potom u Dunaje prostě někde zakempuju už na chorvatské straně. Ve městě Ilok. Nebo vesničce. Pak jsem si přečetl, jak lidi jsou tam vyděšení z migrantů, že se tam vloupávají do bytu, kradou a že to není moc dobrý nápad. Tak jsem změnil svůj plán a pojedu do Subotice a potom do směrem na Segeď. Je to stejně nebezpečné, taky. Já jsem četl před pár měsíci, že tam po sobě stříleli migranti. Obojí je blbost. Prostě ze Srbska není dobrá cesta směrem k nám, pokud nemáte auto. Tady máme sympatiáka jednoho turistu. Policie tamhle nic nedělá. Takže všichni mě tady mají jak kdyby za migranta. Každý se na mě dívá divně, skrz prsty. Teď jsem byl na železniční stanici Nový Sad. Chci zeptat, jestli dneska je železniční spojení do Subotice anebo Bělehradu. Ani jedno. Máme 10 hodin dopoledne. Oni jsou totálně odřezaní od světa tady. A kdyby tak, tak by se dalo stopnout, ale prostě tady se nedá ani stopovat v téhle situaci s migrantama. Takže co, jdu tady hned na autobusovou stanici, která je vedle. Doufám, že tam bude nějaký autobus. A to je Subotice. Čili co, všechno jinak. Existuje jedno jediné spojení do Budapešti. A to je autobus dneska v 5, jo, o 5:45 večer. 10:30 budu v Budapešti, což je jediná možnost, pokud nechci prolízat mezi těma migrantama. A to nechci prostě. Oni úplně zkazili celý tenhle ten. Zkazili to pojetí turismu tady v těchhle končinách. Lidi už se na turisty dívají prostě jak na potenciální migranty. Každý se bojí stopování nemožné a Bůh ví, co by se tam stalo, jako je, že to budu procházet. Ne, kašlu na to. Budapešť, to je moc daleko, já jsem chtěl třeba Segeď, prostě hned za hranice, ne, Budapešť, to je na hubě. Se moc přibližuju domů, se mi nelíbí. Opouštím autobusovou stanici, mám nějakých 6 hodin do odezdu, takže hodím baťoch zpátky na hostel a jdu si něco prohlídnout, když nám dneska neprší. Abych si spravil náladu, tak jsem si cestou v tomhle sympatickém podniku dal kapučína. 180. Tak co už, tak jdeme se podívat na ten Nový Sad. Záchody v obchodňáku. Zavřené. Neznám kód. V roce 2022 se Nový Sad stal evropským hlavním městem kultury. Je to hned vidět. Nedopálky všude. A karton připravený na noční zdřímnutí. Tady máme tablo. Srbsko drží tradice. Ale ty tabla jsou tady ve velkém množství. Celá tahle stěna jsou jenom tabla. A všiml jsem si, že Srbky jsou docela pěkné. A třeba tady Angela. Vůbec nevypadá jako maturantka. Zvláštní, že ty Kataríny jsou tady takové extravagantní. Taký pentagram. Nebo tady taky Katarína. To je Sara Procházka. A
Ani tahle ulice vůbec nevypadá špatně. A novogotický římskokatolický kostel vzadu stojí za zmínku, protože 85% Srbů jsou pravoslavní. Tahle ulice za mnou, to je jedna velká kavárna. Pokračuje to dál. A do toho vlastně ta vůně té lípy. Dneska je poprvé, co se mi líbí v Srbsku. Projel bych ho, kdyby tady nebyla ta pitomá registrace. A hodně Číňanů je tady, opravdu hodně. Bohužel si myslím, že tohle jsou mainlanders. Neboli ti zlí Číňani. Ne ti hodní Tajvanci. Dal bych ještě srbské žebírko někde. Proměnil jsem si na to 5 euro. Tady to Srbsko vypadá skoro jako civilizovaná země. Tak co to tady máme za říčku? Aha, Dunaj. Se zdá úplně stejně mohutný jako v Bratislavě teda. Po tamto mostě jsem vlastně přijel do Nového Sadu. A že jim tady zrovna v 99. skolaboval ten most. To je náhodička. Most se 1. dubna 99 stal cílem bombardování vojsk NATO. Čekání na autobus nám zpříjemní crnogorský vranac, který jsem otevřel klacíkem. 2019. Říkám, musím najít koš. Nesl jsem to minutu. Tak ono to jde nakonec. Ne jak v Japonsku. Přišel jsem na něco, v čem jsou lepší Srbové než Japonci. V koších. A druhý koš. Srbové dokázali zničený most postavit v šibeničním termínu za rok a půl a v září roku 2000 byl most znovu otevřen. Po mostu je možné se dostat do čtvrtí Petrova Radina, což je část Nového Sadu, která leží na pravém břehu Dunaje. Je známa díky své nepřehlednutelné pevnosti. Všechny fasády na hlavní ulici opravené. Ale krásný arkýř. A nemají to vychytané ze všech stran. Petrova radinská pevnost byla postavena na skalním výběžku nad Dunajem a pro svou strategickou polohu se mu někdy říká Gibraltar na Dunaji. Nepřipomíná vám to něco? Jako sovětská vlajka u Rusáku. Tady ještě žijou v jugoslávských časech. Ty dva národy jsou si hodně podobné. Pevnost v současné podobě zde začala vznikat poté, co se odsud stáhli osmanští Turci. Habsburská monarchie tím získala nový pevný opěrný bod na jihu. Tamhle nějaká pláž? Tam si zajdu. Taková pevnost by mohla být kdekoliv ve střední Evropě. Lípí, úplně jako u nás. Červené střechy, jako kdekoliv u nás. Ty komíny, úplně stejné. Tamhle ční nějaké paneláky. Stejně jako u nás. Cítím se tady už jak kdyby doma. Tak tohle to máme, tu pláž. Písečna. A bahno. A Dunaj je naprosto bahnitý. Dál to není o moc lepší. Já jsem jakože dneska se nechtěl tady koupat, ani nemám plavky. Ale je jasné, že to nedává vůbec smysl. Několik dnů pršelo, pořád teď pršelo. Takže bahnitá i voda, nejenom ty břehy. Teoreticky by se tady dalo jako stanovat, ale prostě zákony to neumožňují. Francouzská kačena. Se srbskou poznávací značkou. Že bych v parku našel první bezplatné veřejné vecko?
Ne, tady se platí. 20 dinárů. To jsou ukrajinské cesty. Mám méně než 2 hodiny do odjezdu. Za 110 jsem si dal pitu se sýrem. Jsou to 2 takové kousky. Teď ještě musím zajít na pořádné jídlo. Nejvyšší čas je pryč z téhle nešťastné země. A tamhle nad městem už se zase sbírá nejde. A to už budu snad pryč. Večeři jsem si nakonec vzal radši s sebou, tak abych dorazil 25 minut do odjezdu autobusu. A jsem tady skutečně. Jsem zvědav na tu nádheru. Dobré, takže jsem teď na nástupišti, za 5 minut mi to má jet. Hranice naproti očekávání vypadá docela normálně. Makedonský hák. 11:15, Budapešť Nepliget. Teď se zorientuju a jdu na stop. Je nádherná, teplá, vlastně už letní noc. Hodně lidí venku, v kraťasech, v tričku. Když jsem odjížděl, tak jsem měl zimní bundu ještě. Všude voní lípy. Půlnoční Dunaj. Kde jsem ho viděl naposledy? Dneska odpoledne v Novém Sadu. Vlastně ne dneska, už včera, protože máme 3 minuty po půlnoci. Tak 2:30, nádraží Kelenfeld. Chodil jsem po Budapešti a nikde jsem nemohl najít příhodné místo na přespání. A jsem došel až sem. Tohle to místo je dobré kvůli tomu, že odsud jezdí vlaky směrem na Česko. Tady jsem vlastně přijel z toho Agardu minule. Kelenfeld. Vašut, ale máš. A za druhé, je to dobré místo pro stopování. Kousek za nádražím jsou 2 benzínky. A přímý směr na Bratislavu. Minule jsem tohle z toho nádraží chválil. To je ano, já si to pamatuju. A je všechno zavřené ještě. Úplně prázdné nádraží. A tady už to ukazuje. Poděru. 3:17, to je za 3/4 hodiny. Tak jo, když se mi nabízí ta příležitost, teďkom jsem posnídal, máme 3:09 a 3:17 za 8 minut mi to jede směrem na Komárom, nebo děr, já jsem koupil Komárom, 1:15 můžu spát. Jde se na to. Půl páté, Komárom. Pokolikáte už? No ale to je prostě křižovatka, jak jsem říkal. Singapur, Kuala Lumpur, Dubaj a Komárom. Právě svítá. Ochladilo se. Tady na nádraží přímo zatýká do střechy. Taková ostuda. Fasádička. Po třetí, vlastně v průběhu několika hodin, překračuju Dunaj. Slovenská republika celá nakřivo. Vlak odjíždí až za hodinu, ale můžu si jít sednout.
Což v mém případě znamená lehnout. A spát. Tady to bude ideální. Mezištátní vlak Eurocity Metropolitan z směru. Nové zámky. 10 minut na přestup. Břeclav, 9 hodin ráno. Rekordní čas. Mám ještě skoro 2 hodinky do odjezdu. Tak se procházím po Břeclavi. Došel jsem k něčemu, čemu se říká Vránův mlýn. Tady mají nějaký projekt zpracovaný. A zatím to vypadá takhle. V původním stavu. Tady bordel. Nemyslím tím tohle, ale... Tady tohle. Asi pěkný výhled, tak... Dobře se tady sedí. A tady taky na chviličku posedím. Tady gryp. Pěkný čistý potůček. Vzrostlé stromy. Klidné místo. Pár minut od centra Břeclavi. Zámek v Břeclavi byl původně středověký hrad, který přestavěli v první polovině 16. století Žerotínové na renesanční zámek. Pozor, padající lomky mezdíva. Na první pohled dost spustlý. Tohle snad slouží jako psinec. Tento rod o zámek po Bílé hoře přišel a následně ho získali Lichtensteinové, vlastníci sousedních panství, Valtice a Lednice. Tady jim to teče po zdivu. Ti ho v 19. století přestavili v romantickém stylu do podoby umělé zříceniny. Do stavu skutečné zříceniny už ho dovedla péče státu a města od roku 1948 do dnes. Pivovar tady mají skoro jako z postřižin. Vaří pivo Kanec. A hned vedle je hokejová arena, pojmenovaná po dost slavné firmě Fosfa. A hned u zámku je taková obyčejná zahrada. Ale má docela příjemnou atmosféru. Pěkné. Břeclav má nové logo. S bečkem, které vypadá tady jako takový preclík. No. Ten led na kole je podle mě blbá varianta. To se mi moc nepovedlo, ale ten preclík, jakože proč by ne? Břeclav. Preclík. Takže teďkom z Břeclavi na sebe. No a z Břeclavi a potom dál už byl klasický přesun vlakem, který už jsem měl 100krát doslova. Obilí je tady na rozdíl od Maďarska ještě zelené. Kukuřice tamhle, ještě úplně malička. Tahle cesta trvala bez jednoho dne přesně 2 měsíce. Mohla trvat i díl, pokud by měli na Balkáně nastavené normálnější pravidla pro turisty. I bez té balkánské tečky si myslím, že to byla skvělá cesta, všechno perfektně vyšlo a mám z toho velkou radost. A tolik vody v našem potoce jsem dlouho neviděl. Tady muselo pořád pršet. No a déšť samozřejmě nemůže chybět. Tak mě provázal celou cestu, tak o sobě dává vědět i ty poslední minuty. Teď už je třeba jenom říct, že jsem došel na konec téhle cesty. Je nutno otevřít poslední zásoby.
a můžu se jít konečně vyspat ve své posteli po 2 měsících. A to je konec.